Ladná Linka stala se lichou lítostivou. Toužila sebe lemovat linkou jinou. Laskavý láskyplný cit jiné lince chtěla projevit. Počala linii jiné lichotit, se snahou druhou mile pochopit. Pravila, jak lidé mohou milovat, oni pospolu budou libě linkovat. Však linka druhá ledová byla, lživá, lenivá, zlá se projevila, lítostivá linka zůstala zlomenou. Ze žalostné loutky stala se literou, hrdou, lstivou literou L bylo, od dávnou přízeň linky již se nesnažilo. Lstivě pomstít svou lítost toužilo, podobno Levhartu linku soužilo. Linka lump teď truchylí lítostivě, literou L lidé píší žádostivě. V názvech umělců nejen literárních cenin Lincoln, Leonardo, Locke.